Zdravím všechny, vítám vás u nového videa a dnešní video je What's on my iPhone. Já jsem vůbec nevěděla, jaký video mám natočit, takže jsem zvolila tohle. Se dva se bude bavit. Mám tady iPhone 13 Pro a začnu, co k tomu řeknu a jdeme na to. Jak můžete vidět, tak mám takovouhle tapetu. Je 15:44, tak doufejme, že nebude tma za chvilku. A když to otevřeme mobil, tak takhle vypadá moje základní homepage, mám to takhle všechno ve složkách, plus mám tady ještě takhle jednu. Projdu si vám takový ty víc zajímavý aplikace, tam mám nějaký typy takhle na to. Takhle, začneme tady takhle co mám nahoře. Tak to mám kalendář a to je přes aplikaci, kterou vám za chvilku ukážu. V první složce, pardon, mám takhle kalendář, reminders, home, celý iPhone nebo celý mobil mám tady v angličtině. Takže abyste se nějak jako nedivili. Tady další složka, tak tam mám prostě všechny takové jako modré věci. A protože kdybyste viděli S, tak mýho dřívějšího mobilu, osmičky, tak já jsem tam měla jako vždycky jako tu, jak jsem říkala, page prostě a tam byly třeba všechny žlutý aplikace a všechny tři třeba widgety žlutý a takhle to všechno bylo jako do těch barev dělaný, plus tam byly celebrity, no teďka to mám takový fakt jako víc minimalisticky a tady v té aplikaci, proč říkám aplikaci? Tady v té složce mám teda App Store, Weather, Mail, prostě takovéhle základní věci, vidíte. Plus teda tady mám Ticketmaster, což je super na lístky, když si objednáváte nebo kupujete. Máte tady pak ten lístek v tomhle a máte přehled všech těch lístků, máte tam jako QR kód toho lístku, takže to je super. Potom Booking, to je skvělý na hledání nějakých hotelů, využila jsem to jednou, teda za celou dobu, když jsme s mamkou letěli do Amsterdamu. A potom tým si do školy super milujem. Takže v další složce mám tady zase takový ty došedá, jako je foťák, settings, TV, prostě Apple TV, tady ty věci. Ale já mám ukážu ten foťák, teď přemýšlím, kam to nasměruju. Tam takhle na ovladač. Protože miluji ten foťák, jak je to takhle kvalitní. Prostě krásný. Potom, jo, tady už není zajímavýho. A tady ještě to widget smith, počkejte, já jsem trošku dolů. Ten widget smith jsem použila na tady ten widget, prostě co mám nahoře. Tak, socials, tady mám YouTube, Twitter, TikTok, Facebook, YouTube Studio a Snapchat. Tak, asi co vám nyní řeknu, že mě můžete sledovat na TikToku, kde se jmenuju. Takhle. Mám teďka režim letadla, aby mi to nevolal a nepsal, takže se to nenačítá. Každopádně můžete mi tam sledovat. Instagram mám takhle tady dole, k tomu lištu jsem taky mohla začít. Takhle vypadá můj Instagram. Takhle k té liště dolů, tak tady mám všechny tady ty věci na volání a psaní. Potom Safari, Instagram a Spotify. A další, edit. Hodně z vás to nekecám, se mě ptalo, v čem edituju videa za poslední jako rok. Takže, miniatury dělám v PixArt plus ve Fonto. Já jsem to PixArt začala používat úplně takový ty crazy edity, že tam může fakt se hodně vyblbnout. Jako, je to zadarmo, můžete si tam pak připlatit nějaký premium, kde máte úplně všechno, ale i s tím zadarmo se dost jako vyblbnete. Potom Fonto, to vám můžu ukázat, to je prostě to používám na, vždycky když tam něco píšu, protože v tom PixArt to není dobrý, prostě tam jako ty, co jsou zadarmo, ty fonta, tak ty nejsou vůbec hezký. Na tomu třeba použiju tuhle fotku a to si takhle označíte, dáte tam, to nic si nemusíte dělat a potom tady prostě napíšu třeba ahoj, musíte to zvětšovat tady v tom size, takhle, potom curve, tak takhle můžete zahnout. Style, tak tady můžete takhle různě, potom stroke, prostě bílej třeba. Jo a je tady milion těch fontů, nebo font, já nevím, jak se to skloňuje, ale vidíte, je tady pak dost, takže to je super. Tak, další, kde edituju videa, tak to je CapCut a ten, jako v tom se edituju hodně videa na TikTok. A já furt nechápu, že je to darmo tohle aplikace, jakože ani ne za 50 za stovku korun nic, prostě tam máte tolik možností, jak jako se kreativně vyjádřit. Já bych chtěla editovat ve Final Cut Pro, což je pro Apple. A chtěla bych editovat na Macu, protože na tom mobilu to je takový všechno jako malinký.
ale on stojí přes 8000, takže to úplně nevidím. Potom Magisto, to mi nejde asi, to nejde rozkliknout, já nevím, jestli ta aplikace spadla, nevím, ale já ji mám tady jenom kvůli tomu, že jsem tam našla své staré videa z roku 2016 asi, aby se tam prostě vložili nějaký jako videa nebo fotky, vybrali jste styl toho editu, vybrali jste písničku a ono to samo prostě zeditovalo. No a potom poslední je Camera Connect, to mám k mému Canonu, k foťáku, abych si takhle mohla potom přetáhnout ty videa, tak to tady přetáhnu v tom. Shopping, to vezmu rychle, tady mám prostě Rossmann, H&M, KFCčko na kupony, tady mám ještě Mekáč na kupony. A Vinty, tam mě můžete sledovat. Jo, jmenuju se tam takhle. Potom AliExpress, Pull&Bear, Shein, Bershka, Zara a ten Mekáč. A potom tady mám Movies, tady mám Disney Plus a Netflix. Já jsem hrozná na to já prostě, když vidím seriál, tak já to nemůžu za to koukat třeba aspoň týden, já to prostě schlídnu za den, kdy ten seriál vyjde, popřípadně za dva, když jako mám školu a nestíhám to, nebo když musím dřív spát a nekoukat ještě do rána na seriál. Teďka čekám na Outer Banks, na You, Emily in Paris a Georgia, nebo Jenny a Georgia mi už vyšly, takže to jsem fakt jako schlídla, že za den. Složka hry, tak tady mám Sling Kong, taková prostě fáze, kdy já si něco stáhnu, hraju to, že dva dny a nechám to tam pak už v té složce, jo, takže takhle tady si pak můžete takhle něco vytočit, prostě tady sbíráte ty postavičky a potom tam jakoby takhle natahujete tu postavičku, to tak různě skáče nahoru a máte jako score z toho nějaký, no. Jo. Teď máme tam nějaký bobr. Blokudoku, to je super, já jako hry nějak nehraju, ale ve škole třeba takhle, nebo když se nudím někde, fakt už jako nemám třeba data nic, tak prostě mi nezbývá nic jiné než hrát ty hry. Subvisor všichni známe, Slices, Circle, to je dobrý. Ta hra jenom na iPhony, ale má tady takhle prostě krabíka. Jestli takhle sbíráte hvězdičky, to nahoru. Já jsem teďka dala to první kolo, takže mi to tady ukazuje, co mám dělat, ale musíte se prostě dostat do cíle. Angry Birds, to jsem nehrála, ani nepamatuju. Benji Bananas, to je hra mýho dětství. A potom tady tak se jmenuje Home Escapes. Ventures, to je doba ledová. Heyday, to asi všichni známe. A jo, IQ Boost jsem si teďka stáhla, tak to je taky, to jsem taky hrála jeden den, už to mám zase jak dlouho. A potom tady složku, prostě mám komerčku banku, tak tady mám takhle aplikaci k ní. A tady už mám takové jako mešmaš aplikací, mám tady Google překladáč, Strava, to mám obědy do školy, vždycky mi mám na výběr ze dvou, takže to si vždycky vyberu, co chci. Bakaláři, no to je super, ta aplikace reálně jako nefunguje nikdy přes den. Shazam, to moc už jako nepoužívám, ale je to super, právě když jako slyšíte nějakou písničku a nevíte, jak se jmenuje, tak zapnete to a máte to za sekundu. TV program, to si pamatuju, jak jsem koukala na holky, co mám v mém mobilu 2015 a tam prostě ukazovali tady ty TV programy. Ale já jsem to měla teďka na Vánoce, protože já jinak na televizi nekoukám. Pinterest, dívejte na to, jo. Jsem si právě dělala vision board, takže tady mám hodně věci na to. Potom fotomat, vidíte, že jsem fakt dlouho nepoužila, ale já už, mě přijde, že my už počítáme tak nesmyslné věci, že to ten fotomat ani si jako sám nespočítá a když jo, tak vám vyjde něco, že já tomu nerozumím tak moc, že i když mi vyjde výsledek, tak já ho nemám jako zapsat, jo. Záchranka, tady to je super aplikace, to nebudu rozklikávat, protože to ukazuje souřadnice vaše. To je skvělé, když jste někde v lese a nemáte tam signál a třeba prostě někomu se něco stane, vy máte bouračku, nikdy nemá bouračku a teď chcete zavolat si sanitku, ale vy nevíte, kde jste, tak tady to vám tam sečte vaše souřadnice a vy přes tu aplikaci zavoláte. Genius nebo Genius, to je skvělý na lyricsy, protože pokud jako máte rádi písničky nějakých interpretů, fakt se nich jako vás to zajímá, tak jo, tak tady třeba mám písničku od Harryho a vy tady máte nějaký části zvýrazný, na to kliknete a máte tady vysvětlení toho lyricsu. Ne vždycky to tak musí být, protože přeci jenom to jako vypíšou taky lidi, kteří mají takový teorie o tom, ale většinou to jako vydává smysl. Wattpad, tam jsem tím četla hodně fanfikce, už to moc jako ne, no už vůbec to nečtu. Co-star. Juchu, mám plnou kartu, já už jako fakt mě přijde, že v každém videu mám prostě plnou kartu. Takže, Co-star, to je prostě tam stále jenom kvůli mému zodiac sign, protože si nepamatuju tady ty moje věci, tady to máte všechno rozepsané. Takhle, kdyby vás to zajímalo, tak tohle mu je ta tabulka. Ale nejsem si jistá, jestli tam dobře daný ten čas, kdy jsem se narodila, takže může to být jinak. Každopádně moje hlavní jako znamení je rák, takže potom tady mám VPN Hub, což jako na první pohled vypadá jak aplikace pro dospělé, ale
to je prostě VPNko, jak když třeba to funguje i na Netflix, když tam jako zapnete, že jste v jiném státě, ono vás tam jako přesměruje to vaše zařízení a potom vy můžete sledovat třeba na Netflixu věci, které nejsou na českém Netflixu, ale jsou na tom zahraničním Netflixu. BeReal to nepoužívám už, nebaví mě to, nebaví mě prostě ty BeRealka těch lidí, jako je to furt to samý dokola. Friendsbuddy, to je super na... No, jako takhle, za prvé každý to kvalitu, ale za druhý, když tam takhle uděláte tohle, 5, 4, 3, 2, 1, je dobrý, když vás jako někdo fotí. A... No. Prostě vás takhle fotí několik fotek, já se teďka vědu. Ale je dobrý, když prostě dáte mám se telefon, řeknete jenom drž to a bude to fotit a vy můžete dělat pozy a prostě nemusíte jí nic vysvětlovat. Watch, to je mám keplovačkám, to samý to fitness. Huji, to bylo dřív, prostě to vám dá jako random filtr na fotku, to je hodně retro. Potom Dine for Fit, to je... To byly moje prostě maskalorické tabulky. Nesnáším tu aplikaci, jsem to alergická už. Jakmile jednou začnete počítat kalorie, tak se toho nezbavíte. Potom Duolingo, tady vidíte taky, že jsem to dlouho neotevřela, ale chtěla jsem se učit španělštinu. No, mně se španělština hrozně líbí, vadí mi, že ji nemáme ve škole. A jako poslední aplikaci tu mám The Couple a to je pro couple, takže to nemám s Adamem, takhle poslední fotku, že jsme spolu 16 dní. Takže to je všechno. A já si teďka půjdu dělat závitky. Takže s vámi rozloučím. Doufám, že vás tohle video bavilo a plánujeme ještě s Adamem natočit jedno video, takže to bude taky snad co nejdřív a mám vás moc ráda a jo. Tak ahoj.